Svítí, svítí slunce nad hlavou, svítí až kraj se zelená. Dobré ráno, žáci! Takhle medově jsme vás přivítali opět z krásného Jevanského rybníka a bude nás čekat další lekce. Happy teachers on the beat too. Tak, je tady opět Jarmilka a Ráďa a vrhneme se na další slovíčka. Tak, pojďte na to ještě takhle otočka, aby bylo vidět, že jsme u krásného rybníčka. Doporučujeme na krásné jarní výlety a jdeme na ty slovíčka, Ráďo. Pojď se posadit. Tak, a jdeme na to, na co budeme koukat, tak rádi. Co pak je toto? Lopata. This is a scent shovel. Tak, Ráďo, krab. This is a crab. Loď. This is a ship or boat. Tak. Pak tady máme nákladní auto. It's a lorry. Tak. Letadlo. A plane. Tak, tady máme vlak. This is a train. Létající talíř. A frisbee. Woo! A kyblík. And this is a basket with a green, yellow and blue balls. A poslední, tu je balón. Hey, there's a ball. Balón. Ball. Tak Ráďo, co s balónem se dělá? S balónem se hraje. We can play with the ball and we can throw the ball. Here we go. So, what about now? Chain. Go and bring the ball. Now. Ráďo, já nechci. Teď nemám plavky. Ráďo. Go now. Quick. Ráďo, prosím. Now. Please help no. me. Quick. Help me, please. Go.